Tak ahoj, tady jsou oba dva Xarti, kromě toho, že DXart je teďka někde jinde. Tak, tady je další video Terrarii, což let's play díl asi čtvrtý. Předtím v tom třetím díle jsem se omylem spletl. Takže promiňte, že jsem se spletl. Jo. Tak, co budeme dělat? No, nejspíše postavíme další patro. A nebudeme tady jako patrony. Mohli bychom více těch clay potů udělat. Aby nám tam rostl Daybloom. Protože Daybloom potřebujeme dost. Bych já řekl. Tak to už můžeme udělat, když už Blood Moon už je pryč. Uděláme si clay pot. I clay poty. Nevím, dám to asi guideovi. Ohni guide, já tady dávám clay poty. Další zajíc dostal přes držku od slima. Chudák jeden. No. Dáme si ty Daybloom seeds. No seedy. Takže dáme další ještě jeden. Ježišmarja. Já jsem vejce, no, neva. Dáme si tady všechny Dayblumky. Tak. CD dáváme sem, že? Ano. Tak, dřevo sem. Fallen Starry tady máme. Dirt bloky. Tady dáme. Tak. No, nemusíme jít tady. DXR teďka přišel. To bude trochu... Ahoj! No, to bude trochu delší pát. Fuj. Fuj, fuj, fuj. A my nemáme bloky. Ajaj. Takže si je naformujeme pěkně. Protože už vidím, že to moc lehký nebude. Jak jsem se včera díval na to video, tak dobře jsem se díval na ten Dugeon a byla to velká pařba. To docela jo, no. Hodně jsem se zasmál, jak Pixar řekl, že tomu nebudu věřit. Tak a můžeme pokračovat dále dolů. No, budeme asi takhle kopat chvíli, dokud zase voda nepřijde. Takže ucpeme vodu, dáme si tady torč, tenhle blok už spouráme a jedem dál. Potom v podzemí bude hodně zase problém, že budeme muset více přes lavu, ale teďka to je ještě voda. No jo, slime dostal teďka nakládačku. Teďka přiletěla, hned zemřel. Pod mojí smrtelnou pigexí. Ale máme málo života, tak taky můžeme najít nějaké ty life krystaly.
Snad se těšíte na DDO, protože toho bude dost. Slime. A v tomto díle určitě, ale to musím říct, určitě budeme bojovat proti Eye of Cthulhu. Vyslovuje se to divně. Vím, že nejspíše to říkám špatně, ale myslím si, že se to tak říká Eye of Cthulhu. Takže když tak napište, jestli to špatně říkám. Takže nejdříve bude v takové té očité podobě a bude po vás bude rodit furt ty nové a nové oči. A potom, jak už bude mít kolem 1000 HP, tak už začne, tak se promění v oko, co má pusu místo oční buňky. A potom je dobré, že už nebude po vás ty jakby malé oka střílet, jakby po vás, no, posílat na vás. Tak teďka to bude horší, protože když je v té formě, kde už má tu pusu, tak je rychlejší, agresivnější, což znamená, že špatně se bude proti tomu bojovat. Musíme se dostat i do trochu více do podzemí, protože potřebujeme hodně těch iron ore, ostatních zlatých ore a tak dál, ostatních ore. A vypadá to, že tady máme kolik poty. To je super. Máme konečně hák. Hák, jak vidíte tady. Takže už ho můžeme používat. Super. Tak teďka jdeme kopat dál a dál dolů. A nejspíše bych měl to tok obzdit. Aby nám do cesty nepřišel nějaký ten slime. Že někdy se mi stalo, že slime, já jsem padal dolů, slime padal, no, slime se objevil a zabil mě tak, že mě odrazil do lávy. A teďka tady bude nějaký ten worm, takže nějaká ta žížala velká. Kde jsi ty jedna žížala? Protože neblízko, tak to je super. No, budeme hrát to DDO, to je super. Pár těch recenzí už jsme, pár komentů jsme psali, dívali jsme se, DDO je dobrá hra, už jsme to hrali jednou, dvakrát, možná i třikrát, ale to už si nepamatuju tak moc. Ale za to jej. Neseká se to, jak už jsme to včera zkoušeli. No, jak jsme to předtím zkoušeli. Tak se to neseká. Což je super. Že se to neseká. Klipot, klipot. Takže teďka tady to tak obzdíme zase. Ježiš, teď se nedostaneme den. Tak. Obzdíme to. Takže chvíli to bude trvat. No super. Kde?
No. Kdybyste náhodou něco slyšeli, tak já jím na půl. Takže jo. Slyším dalšího vorma. A je mrtvý. No super. Hup. Tak. To zase zacpu. A pojedeme dál. Ale Iron je tady, takže jdeme zpátky pro Iron. Něco fialového, to bude Atemis? Jo, je to Atemis. Tak můžeme jít dále. Tak. Jedem dál. Co jste něco našli? Iron. A Atemis. A tady je Silver. Tady je další Iron. To se nám to hledá, co? A tam něco bude. Dole. Tam? Tady? Tady na Blinkroot tam svítí. No. Voda. Největší nepřátel. Nejspíš. Určitě. Je. A tady je Demonite Ore. Což můžeme jenom se zlatou pickaxe a výše můžeme kopat, takže je nám to na nic.
tomhle v tom případě ano. Mhm. Ježiš, to zase bude. Hvězda. Ou. Zabilo to slime na 1000 HP. No, za 1000 HP. Tak. Doufejme, že je to pro vás zábavné hraní Terrary. No, snad jo. No. Tak Iron Chainmail si můžeme udělat. No, mail. No, Chainmail. Už jsme celý žili za. Tam nahoře máš medičku? No, nurse. To si jak povolal? No musíš mít to, barak pro ně. A nebo pro, a musíš mít plné HP. Nejspíš taky. Dej mi lens. Jo, lens. Volání Eye of Cthulhu, ne? Máme 8. Ale zase budeme muset jít do... jak se to jmenuje? Jak tam je? Eater of Souls. A tak dál. Jsi to úplně zapomněl. Do podzemí někam? Ne. Tak jdeš na kousek světa, jak tam jsou ty Eater of Souls. Jo. Že já jsem to taky zapomněl. Jo, Lens, teď už jich máme 9. Půjdem přes Dungeon. No, nad Dugeonem. Nad Dugeonem. Nejspíš protože přes Dungeon by to nešlo. Jak jste viděli na videích? Tak by mě zabil guard. Už zase. Úplně normální, že jo. Na jednu ránu. Ty jo, kolik jich tam je? To bys měl vidět v Blood Moonu. Kolik by jich potom bylo? Hodně.
přepiješ. No blblblblbl. Jenom kointy. Sad face. Ne, škoda, že zombíkům neubírá kaktus HP. Teďka na mém světě bych už teďka bojoval třetí Eye of Cthulhu. Nejspíše za chvíli budu, no někdy budu. Ale není to náročné proti Eye of Cthulhu, když máte dost těch lahviček na HP, ale i přes ty lahvičky to jde v pohodě. O bože, moje životy. Konečně 10. lens. Myslím si, že to je Ocorrupt World, ne? Ocorrupt to fialové. Ale nejsem si jistý. Možná, že se to pletu s tím Ocorrupt Seeds. Další lens. Bude tak na dalšího bose. Nesnáším kaktus. Další letí. A jak vlastně vypadá ten Eye of Cthulhu? Obrovské oko. Bude asi vypadat něco jak toto oko, kromě toho, že bude asi 10x větší, vícekrát určitě větší bude. Já jsem zvědavá, že povolám. Myslíš, že to bude v tomto díle? Musí být určitě. Dungeonu. Dost dlouho. Moc ne, už tam budem. Víš o tom, že už tam bude mají blízko? Já vím, že u tady toho to bylo blízko.
No nebo že bych... No. No. Docela blízko už to asi nebude. Ale blížíme se. A už jsme u Dugonu. Tak to ještě počkám. Vidíš, tady je ten starý pán. Na kterého nesmí stát. Kliknout. Dídlu. Nesmím kliknout. Nesmím kliknout. Jen aby to tady guard nehlídal. Proč? Zase by mě zabil na jednu ránu, nemyslíš? Tyjo, já jsem zapomněl úplně, že mám hák. Až to tak můžu vzít. Hej, chtěl bys spojovat proti tomu? Tomu, Skeletronovi? No. Později se na to dohnem. Doženem pozdějíc. Ale ty jsi přece nekřikl na toho starého muže, ne? A jak to, že zautočil? Tam dole je guard. Něco jako Skeletron, kromě toho, že to tam hlídá. Už to chápeš? A když on tě uvidí, tak? No, stačí být jenom v blízkosti toho a už jsem mrtvý, jo. Oh, blue brick wall. Hell yeah. Nevím, jak jsem to dostal, takže no. Někde jít sem dáme zpátky. Blue brick wall. Tady necháme. Slime, nechodil bych tam. Stejná konce nepromění. Ale ten slime dole by se zabil. Je to pravda. Ale to je dobré, že máme svět s Dugonem. Není za toho mého bych tam radši ani nešel. Musíme mít diamante ore, potom to a to. Asi já už jsem potřebuji zabít Itra of Worlds, ale musím se dostat k Shadow Orbs, což asi moc nejde. Au. Co to je? Takopisk? Co to je? Vulture. To je ten, co žere lidi, jak zemřel tam. Ten kokos. Ten dindik nějaký. Ježiš, další dindik. Ježiš, kdy už bude ta Corrupt World? To je jediný případ, kdy chci Corrupt World. O můj bože. A nemohl jsi jít třeba na druhou stranu? Na druhé straně je džungle. Aha. Až za džungli je Corrupt World, ale to by mi trvalo dlouho. No, konečně. Tady je voda, no. Tak to jsou v pítlí. Takže tady dolů určitě nepůjdu, ale půjdeme do té Corrupt World, asi, no. Něco o Corrupt asi, ale já nevím, jak se to přesně jmenuje. A ani mě to až tak moc nezajímá.
Takže... Oh shit, I'm gonna fuck it. Give it a blast. Give it a mast. Give it a masturbate. Iron. Tak to je pecka, no. Se nějak potřebujeme zlato. Protože zlato bychom hodně potřebovali. Zemři. Zemři na Volturinu. Nebudu si brát poslední potion. A můj bože. To je ten Antlion. Spomně se čte Antlion, ale... Máme tady Antlion. Tady, má 45 HP. Když skočíte v jeho dostřelu, tak ho vystřelí sandblock. Slime mu nic neudělá. Stejně jako Antlion mu. Už jsem toho zabil. No. Ježiš, to bude zase dlouho přes vodu. Ježiš, tady jsou ty cesty přes vodu více. Zase hák nám pomůže hodně. Sakra, to je. Obos. Au. A konečně, už jsme tady, skoro. Au. Snadně nic, tady. Eater of Souls. Konečně jsme se docáhli. Tady toho bodu, kde jsou E3 of Souls, kteří vás budou pro nás sledovat přes celý svět, ale nestalo to za to. Protože nás zabili nakonec. Ale budeme muset tam stejně ještě zaběhnout. A nebo ne, máme dost lenzí. Tak půjdeme na druhou stranu, ale nejdřív si tady odhodíme věci, když už jsme tady. Takže. Tak, toto patří tady taky. Tak si tady dáme. Dirt bloky. Další mana krystal. Ježiš, to many máme. Dost. Ne, money mám dost, takže je to v pohodě. Water leaf. Web, letern, knihy. Iron. Debilum seeds. Kdebilum seeds. Hvězdy, spadnuté. No, tady si dáme hvězdy. Tak to jo. No, a já jsem omylem koupil S. Takže to je paráda, no.
Jo. Určitě musíme jít zase do toho světu, kde nás zabili ti E3 of Souls. Zkusíme to jít na druhou stranu, protože z jedné strany to může být větší, z druhé strany to může být menší. Takže může to být na každé straně jináčí. Že na jedné straně to může být dále a na druhé to může být blíže. Takže tam zase půjdem. Ale na druhou stranu. Sakra, netrefil jsem se. Silný. Watcha. Takže už jsme tady v tom pralese. Tak. Budeme si muset dát pozor na tenhle ten snatcher. A co tě zabili, že jdeš na opačnou stranu? Kdo tě zabil? Eater of Soul, protože kaktus mě ještě k tomu zabíjel. Tady jsou Jungle Bats, což já nejvíce nesnáším. Protože musíme se kvůli nich probojovat dál a dál. Dělej, dotkni se meči nich. Tady hodně slimeů, jak vidím. Ten snatcher mě zabíjí a všechno ostatní taky. A už je to pomalu štve. Takže jdeme pro... Nemáme něčeho hodně? Ježiš, já jsem si všechny bloky dal tam, že? To jsem vůl. A vypadněte, vybec. Jungle, k tomu. Tento biom je více vodnatý. Takže určitě, jestli tohle to najdete, tak tam bude blízko hodně vody. Nejspíš bývá to tak. Tak, konečně už jsme... Sakra, další voda. Hop, Uj! Kurde! No. Takže na to se můžeme vyto a rovnou můžeme udělat ten baráček vyšší. Vyšší, jo, vyšší. Takže můžeme tady naskládat nejdříve všechno. Dáme si jungle seeds. Arrows. Počkat, to ještě tady mám. Ore. Tady mám arrow. A jellies, tak tady můžu nechat. No, lidičky, tak to nevím, jestli zrovna půjdeme tam, kde jsme chtěli. Protože moc to nevypadá jako
by jsme tam došli. No, já, abych tam došel. Takže musíme si udělat botiony. Když tady bude nějaká voda, která není ucpaná, tak to můžeme použít jako vodu. Můžeme si z toho udělat, no, uděláme si botiony, no, prostě. Jak najdeme vodu. Like my dick. Everybody's gonna eat. Takže Minecraft Let's Play budeme dělat dál, což s modama. To hlavně, protože ty mody, jakby chceme, no, chceme je prostě, tak si je stáhneme a budeme s nima hrát. Budeme teďka od téhle doby natočit na 1.9. Asi no, teda nevíme, kdy vyjde. Ale nejspíše ještě na té 1.8, určitě s těma modama. Možná uvidíme. No a potom, když tak na té 1.9 budeme hrát. Což bude taky super. Rovno tady jdu pro vodu, protože jak vidím, že dále to vážně nejde pro vodu. Takže tady má dáme torč. Tady jdeme do vody a dáme bottled water. Protože to potřebujeme. Co? Na co to potřebujeme? Na potiony. Víš? Mhm. Au. Pojď ty taky ty geniusy. Au, ajajaja, asi zemřu. Ale možná ani ne. Jej, malem zabila toho zombíka. Ta hvězda. Takže použijeme Daybloom. Ježiš, to máme tady taky, že? No, neva. Počkat, co jsme to mohli udělat? Goggles. To je co zase? No. A brýle. Super. A teďka potřebujeme potiony. Takže na regeneraci. No teďka potřebuji ještě mushroomy. Tak. Teďka jak se dělá normální potion na to? Použiju asi všechny daybloomy. Že na tu regeneraci to vážně klape. Takže jo. Půjdeme na velkou cestu bojovat, až co nejvíce dokážem, ale já musím teďka zavřít dveře. Teďka mám tady oko, co mě nesnáším. Regeneraci si hodím a už se mi bude regenerovat HP. Teďka budu muset zase jít tam dozadu. Abych mohl jít do podzemí, najít tu pusu nějakou tu otevřenou, nebo co to je. Udělal to Mysterious Looking Eye.
Pak budeme bojovat proti AF Cthulhu, počkat na další noc, aby jsme mohli s tím bojovat. No. Snad to plánování vyjde. Snad jsem to naplánoval dobře. K tomu. Co mi nejde? Au. No. Dostat se přes tohle to je vážně problém. Pip. Tak. Terárie mě baví. Nevím jak vás, ale určitě mezi těma lidma všude tam se najde někdo. Takže jestli tak, radujeme se, že už máme 50 videí, což je pro nás docela dost, jako pro začátek, určitě jich bude nějak 100, 500, ale víte, takový jenom začátek, speciální videa uděláme, různá, možná jsme už udělali, já nevím, ne, neudělali. Takže asi ty speciální videa budou jenom na to, že budeme mít třeba hodně odběratelů a takové věci. Tento channel je vlastně herní, protože někdo furt dělejte vlogy a tak dál. Kdy je budete dělat? My vlogy nebudeme dělat. No. Au. Ježiš, proč se furt ublížím? No, asi v jináčím díle dáme ty oka, protože furt tady něco s tím studiem je a některé i Dexartové problémy, ale hlavně moje problémy. Jo, a hlavně moje babina. A co za, proč se to, co? Proč? Proč? Aby šel zase ven. Já jsem si hra řešil si bzble. No. Takže furt teďka něco. Příště už to budu mít připravené. Řeknu vám lidi, jako taky mě to trochu vadí, ale budeme muset s tím okem počkat, takže asi už budu končit, no. Jenom zabiju tohoto slima. Dobrá, tady jsou oba dva ksarti, mějte hezký den a čau. Čau. Bé.